Tady k dárku dneska se podíváme na Daň Press Button 4 halloweenská, takový halloweenský update tam bude. Takže se na to podíváme. Možná mě zase blbě slyšíte, já si to taky myslím. Ale dneska to snad nějak půjde, dneska to snad nějak zvládnem. Už tady má nějakou gamesku. Nějaká lampa. Už vypadá jak takový ten Light Sword ze Star Wars. Tak vypadá. A pište v komentáři, jestli to tak vypadá. Že máme tady Duncan Boyle v nějakém svátečním oblečení. No, jak to mám říct mě. OK, máme tu další hru. A máme tady Santu. A nevím, co mám přesně hledat. Máme hledat předpolka. Dobrý, jsem slyšel, vážete se. Ale tady pěkná mapa. Jsem chtěl podívat na mapu, ale mě to nedovolí. Boss. Opos. Je! Duncan Boy spadl. Napište GG po Duncan Boy. Tak to spadne. Good. A teďka spadne, jestli spadne tady tady. No, tak jsme všichni. Super. Zmančka na tlačítko. Tlačítko já. Okay. Jako, au! Teďka co se neste. Musím skačit. Hop. Hop. Teďka jsem říct, že i tady ty mapy budou teda nějak víc udělanýho místku. A oni mají jenom přidělat takhle jeden zvuk. Ne, jsem Daň Press Button. Hodně dlouho nehrál, to tím natočíme nějaký další video. Pokud tohle video dosáhne aspoň 100 lajků, tak natočíme druhý díl s Juráškem. Tak si dokončit. Jsem si viděl, bratuská. Koně. Jedna jako se doma vstákat. Jak to máš? Hop. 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 Vymere. Yes. Ale to asi jako. Vymere jenom jeden. Zatím. Na pršit. Ještě mi další borec. Vypadá to. Fajn. Co tady? Já mám fajtit, ne? Jo, mám meče. Tak nechci fajtit. Musíme. Já se schovám. Nechci fajtit. Počkej, tady. Zavím. Ty bogo. Zabil mě nějaký malý ninja. On zůstal. On vyhrál, ne? Ale ještě jedna borka. Ale zombík. Je ta borka? Padla. Já běhla. Běhla tam. Něco mě joinul borce. Já. Jsem děti, tak jsem zrovna. Ne, u mě. Tady nějaký zombík. Já se nechci kupovat GP. Au. Kaktus. Teď to bylo kola. Mám blok kolu. Ne, zombík. Ty další. Boxy kolu. Tady je další. Není to tady bude cifra. Jak jsme pomalí, když to bylo super. Já nevím. Tady má 10 znamená. Musím si koupit. I would like you assistant. Ty budeš můj asistent. Ne. Collecting 10 pumpkin. A proč chcípám? Velký celý jde. Se bagnul inventář.
Nevadí. Máte na mě inventář. Ale to tabulka mě tady stala. Ale a když tabulka zmizí, to se nelíbí. Tabulka se mě nelíbí. Takže. Suchru, Chrumin, 310. Niky. To jsou normální jména. Andrit. To je také normální jména. Trošku. A co to znamená ten kruh? Jo. No, teďka musíme jít sem. Ne? Sem. Palené. Cože mi spadne kámen? To asi nic neudělá, nebo ne? Oh. Jak je to vyhodilo? Já jsem přežil, jediný přeživší. Já jsem vítěz. Oni čekají, až chcípne. Já nechcípnu. Tak třeba. Tak jsme taky chytají. Tak to ne? Dobrý, nemám. Survive the falling path. No to je tohle, to je tohle, ne? Jo. A prostě potom chodíme a on to myslí. Já nemám. Ne, tady jsem lík. No, jak je, že jsem lík to spadnu? Týpák. Hop. No. To zmizí. Teďka zmizí to ne. Já jsem tam... Proč jsem skočil? Počkej. Jsem byl na tady, víš, jo? Tak fajně si přežil. No, nepřišel. Pokud zmizí, jaká zmizí. Tak. Dobrý, přišli to. Pojďme zkoupat tam. Já bych za poslední 2 minihry a co ukončím video. Kde? Brooklyn. Skákaj si. Já jsem taky chcípl. Kurňa. Já jsem se soustředil na vás. A chcípl jsem. Aspoň jsem tady s bankem bojem. Kam běžíš? Bojím za tebou. Budu následovat. Se já projít bankem bojem, viď? To jsou oni. To takový. Zachoval. Tady pyramidu. A mumie. Můžeme do pyramidy, aspoň se stýkám. Můžeme do pyramidy. Co tady je? To je aspoň pumpkin. To je jak se moc má borat. Ten minimum je. To co? Jau? Chyba povolej. Dáme poslední minihru. A to bude Rage the Top. Ne, tak se to minihra asi nemenuje, ale můžeme tomu tak říkat. A hop. Když se spawnujete, tak si někoho koupit. Dobrý, jdeme. Ok, lidi, pro dnešní video to bude všechno. Já se s vámi tady rozloučím tady s Niky, který mě tady líbe záda. Nevím, co dělám. A tady se s těma koulama. Teď, pojďme. A
Budu se těšit na vás u dalšího videa a zatím zustí.